Šťastné vítězství na paralympiádě. Ministr Pavel Dostál v posledních dnech života, povodně v Česku nebo Jiří Paroubek a rybičky. To vše a ještě mnohem víc je teď k vidění na staroměstské radnici na výstavě 15 let Czech Press Photo. Témata jsou daná kategoriemi v soutěži. A v té soutěži Czech Press Photo je každodenní život, realita, portréty jsou tam, významné osobnosti a nahoře potom v patře, tam máme kategorii přírodu, sport a umění. To už je takový příjemnější. Zájem o výstavu je obrovský. Návštěvnost, prostě to jsou stovky lidí denně. Kniha je popsaná, nakonec si můžete přečíst. Chvála. Děkuju. I když samozřejmě i smutek z těch fotek, který tady vidíte. A návštěvníci už mají mezi 500 snímky své jasné favority. Za celých 15 let, co je Czech Press Fotem, tak je nejoblíbenější Petr Josek a jeho pes z povodní v roce 97 v Uherském Hradišti. A letos jako bezkonkurenčně všechny fotky nechala za sebou fotografie pana Paroubka a rybičky. Vítězí na internetu všude. Unikátní výstavu novinářské fotografie, která mapuje posledních 15 let dění u nás i ve světě, můžete navštívit až do konce dubna.